Po pauze. A kdo poznal, co to bylo za polku? To byla polka s názvem Jehlička. Takže Jehlička, vidíte, to udělali jsme si takové kvíz, aby to nebylo jenom o tanečníkách. A já mu určitě něco slibím, než někdo ohádne, co budeme hrát, protože my to nevíme sami. My máme jedno tady přání, že chcou tango nějaký, samozřejmě tango taky zazní, ale teď si dáme ještě takovou zpívanou, takovou polečku a vybere si naše zpěvačka Lenka. 79, prosím pěkně. Kdybyste nevěděli, co to je, nechte se překvapit, já také nevím. Oh.
teď si dáme něco z našich novějších valčíků v repertoáru, co by jsme si tam mohli dát, Štokravu třeba, anebo Čarovná studánka, co chcete radši? V oboje to zazní, ale já musím zpívák nechat trošku. Hlídka po valčíku. No, teď byla polka, teď bude valčík a pak bude tango. To musíte vydržet, my vás napínáme, pak budete o to takový, protože tango si žádná nasraná jediná světváře. Takže teď vás musíme napanovat ještě víc a bude to. Takže třeba může to být i velká láska, takže tady je možné dneska všechno, takže pan Miloš Procházka a velká láska. Kdo prožívá tento krásný cít, tak ho opráši zrovna teďka ještě. Plesu, tak kdo bude rychlejší, tak a je může nějakou překoslout.
záleží na vás, ale pojďme na to, ať tam nenecháte zobe v týmu. Je to blbý dávat své partnerce růžo a jít se zobama. Takže to nevadí, alebo je to o tom originálnější. Takže děti z Pirea, slíbené to tango. Vidíte to, jak už se drží, ano? Ale nesmíte se spát, to je to, to musí, ano. Teďka dokonalá, přesně tak. Tak jdeme na to. Tak, co pak si dáme teďka?
Bylo to tak okrásitečné, ale je to takové pár písniček, které jsme si zaspívali, protože jsme v Zábřehu, to není ani na Valašsku, ani na Hanému. To je hranice, že? Tady jsou všetci prostě. Ale protože naše zpívačka, podívejte se na ně, je krásná ženská a je to Valaška, normálně originál Valaška, žádná napodobenina čínská, to není. Je to normálně Origoš, každým soudem, to je ona. Můžete si pomalu zajištipnout, že to není žádná náhražka. Takže dáme si teďka takovou valašskou směs do Bystřice také. To už je skoro co? Podvost DFM. To už je víc Valach, seš víc Valach, Tondo, nebo seš víc Halák. Valach. To je na tobě úplně vidět. On je temperamentně jak svině. On je na všechské festivaly. On vydrží neskutečně. To je prostě borec. To je neskutečné chlap. Já zažil to, co on tak už 7 let, co mrtvé. Thank you.
Je vidět, že hoště si svetkuje, že dáváme 4 až 5, takže teď si dáme pauzu. Že jo, nosíme se venek, no, dáme si